26 let, 190 cm, 84 kg, MMA monster pod trenérem Petrem Knížetem a Lukášem Bartou a André Reindersem. 14 zápasů, 9 vítězství, jen 5 porážek. Šampion VKN za Českou v červeném rohu Mahmud Mahmuradov! Hey gentlemen, this is a fight for the title. Quite fair, quite well. Be active all time, especially in the defense. Follow my instruction, protect yourself, and think about, please, the best way to take the win is always finish the opponent before the fight is going to the distance. Good luck. Go back to your corner. Tvoje slovo měl v tomto titulovém zápasu také hlavní rozhodčí Honza Voborník a my už jdeme na samotný závěr dnešního večera XFN. Titulový zápas o pás šampiona na jedné straně Mahmuradov, na té druhé David Ramirez. Tak který z těchto dvou borců bude interkontinentálním šampionem? Věřím, že to bude Mach. A bohužel Ramirez prvním úderem zápasu trefil penaltu přesně tam, kam neměl. Ta byla nabíraná. A ono se to tak rychle seběhlo. Ještě jednou, jak k tomu došlo. No, bodlem. Chtěné to ale nebylo. Rychlá kontrola. Znovu je tam 5 minut. To má prokopnutý chránič. No. Suspenzor už asi dopracoval. Mahmuradov měl už zápas na tom prvním turnaji XFN. Navíc to byl zápas vítězný. No, evidentně si vstup do tohoto duelu představoval jinak. Tak tohle se vidí málo kdy. No, Mahmuradov je zkušenějším borcem po všech stránkách, ale očekává se, že Ramirez, jakožto každý víceméně Brazilec, by měl být tím, který bude možná lepší nebo minimálně velmi dobrý na zemi. Tady vidíme ten náhradní chránič. My zase o pohledu vidíme, že to je ten už kovový, ten plastový, který Mahmud měl. A málo kdo si do zápasu vezme plastový chránič ještě dnes. Nesedí úplně dobře a není také úplně dobré potom, nebo není tak kvalitní, řekněme, při anbaru. To hodně pomáhá, když tam máš kovový chránič při tom lámání, při té lámání ruky. I tohle prostě je MMA. A samozřejmě je to taky nepříjemné, když nemáte zase na druhou stranu ten, na který jste zvyklí. Ale v tom adrenalinu toho zápasu na to Mahmud určitě zapomene brzo. A možná bude radši, že má ten kovový. Měl by být. 100% nebude ráda ta noha, která by do něj takhle naplno chtěla kopnout, tak jako v tom prvním případě. Všechno v pořádku, naštěstí, protože i tohle může ukončit zápas. Nestalo se, jdeme dál. O to hladovější může být teď Mahmuradov proti svému brazilskému soupeři. Ramirez začíná hodně aktivně a hodně v postoji. Kopy úplně bez starostí. Docela rychlá otočka. Ale dobrý ústup soupeře. To je tam rychlý, byť na těch patách. Kus o takedown a Mach bere svého soupeře na zem. Otočil ho
docela zajímavý moment, protože především z začátku kariéry zem byla spíš problém pro Macha. Teď evidentně zvolil naprosto jinou variantu. Dobré koleno na to břicho. Ale Ramirez se odpověděl snad ještě vyšší kartou. Ale krásně teď, když Mach ustupoval do klinče, tak tam nechal takový pozdrav svému soupeři. Škoda, že se mu teď ta rána trochu svezla. No. To byla výborná brazilská kombinace. Ale Mach dává slušné kontry a zatím utíká Ramirezovi. Pokus o klasický záušák. A u toho pokusu zůstalo. Teď Mach trefil už ten hodně rozmáchlý úder. No tak ještě, že tam Mach měl ty ruce. Ale teda musím říct, že Ramirez tam mě působí obrovský sebevědomě. Včera měl trošku problémy s váhou. Chybělo mu pár deka. Mach na ní došáhnul. Tím úderem a Lačak Lidl. Ne, že bys to úplně Mach utíkal, ale pokud by se měl dostat nějakého problému, tak raději udělá krok dva nazpátek a vyhne se nějakému tvrdšímu úderu od soupeře. Ale dělá to dobře, ty dlouhé údery mu vycházejí, trefuje je. Ale teď koupil. Ramirez naznačil takedown. No tak možná je pro všechny kvalita Ramireze překvapením. Tvrdý round kick znovu, teda musím říct, že minimálně pro mě ty kopy. To jsem nečekal. Ano, něco málo tam od Brazilce prošlo. Teď Mach lehce naběhnul na ten dobrý kontr. Ramirez má ruce dole. Teď lehce naivní pokus o takedown, který bez problémů bránil. Nepříjemný stomp, který Ramirez okamžitě vrací. 40 vteřin zhruba do konce prvního kola. Mondro nic naplat, je to o tom, kdo dokáže lépe prodat svoji taktiku. A v tom prvním kole je to zatím Brazilec. Drží střed. Je to při nejlepším vyrovnané asi pro Macha. Že bilance čistých úderů by nemusela být tak rozdílná. Pokus o takedown, Ramirez znovu dobře ubránil. Brzy bude odklepáno posledních 10 sekund prvního kola. Nepamatuju, v jakém zápase by Mahmud Muradov zkoušel 3 takedowny v prvním kole, teď ještě koleno. No Ondro, jak to na tebe působí? No, nechci být špatným hodnotitelem toho prvního kola pro české barvy, ale líp než remízu bych tam asi nedokázal sám za sebe napsat. Uvidíme. Hvězdné jména, krásné ženy, ocelové pestě a tvrdé kopy. Noc nabitá vzrušením, akciou, pocitom sklamania z prehry, ale aj sladkou príchuťou víťazstva. Súboje pražského gala večera X-Fights Night sledujte aj vďaka medzinárodnej sieti kasín a klubov Ribeye Stars. To je přesně to, co jsme chtěli vidět v závěru dnešního večera. Velký titulový zápas, který bude minimálně na kolo a něco, protože první 5minutovce se mezi Muradovem a Ramirezem nerozhodlo. Přesně tak, nerozhodlo se, ale ukázalo se, že to v žádném případě nebude vůbec jednoduchý zápas.
Ramirez měl na Sherdogu ještě méně zápasů, než mi dnes nahlásil do své bilance. Ne vždycky všechny zápasy tam jsou, to je pravda, ale bere se to jako oficiální ve světě MMA. A ukazuje, že za sebou má samozřejmě nejenom zápasy v MMA, ale i v dalších sportech a pro mě překvapivě určitě i v postoji v kickboxu K1. Něco takového tam 100% je, protože velmi dobře reaguje s rukama dole, ví, co se děje v tom postoji. Zatím opravdu velmi dobrý výkon a sebevědomí, hlavně to je taky to důležité, jak se dostanete soupeři do hlavy. Murado si tam chytil levé rameno, jako kdyby něco bolelo. Teď inkasoval zlý úder ze zadní pravé, když Ramirez hodně často mění ten gard. No, skoro to vypadalo, že si Murado vstrčil ruce do kapes, byl absolutně nechráněn. No nevím, zda si může dovolit neustále couvat i v tom kole druhém. Přece jenom takhle na nás působil po většinu prvního kola. Co takhle? Ten takedown, vyjde to? Zase ne. No, času ještě je hodně, ale známe to, když vám jednoduše soupeř nesedne, nenajdete ten správný recept a je tam nějaký problém. A tady je konec zápasu. Tak to je hodně nepříjemné. Murado si tam jednou šahal po tom rameni a nakonec dává zápas pravděpodobně pro vykloubené rameno nebo nějaký podobný problém. Ano, je to oblast ramene, případně klíční kosti, ale už předtím tam byl náznak, jak Ondra správně naznačil, že je něco v nepořádku. Takže titulový zápas končí. Bohužel ne, tak jak bychom si představovali kvůli zranění, který musí Mahmuta Muradov vzdát. Společnosti Speditrans, aby přišli do oktagonu předat ceny vítězi a poraženému. Celý večer se to obešlo bez podobného problému a jako na zlost u titulového zápasu problém zranění jednoho z titulových adeptů. A nakonec tady to zranění postihlo Mahmuda Muradova, který při prvním večeru XFN v létě vyhrál svůj zápas, dnes odchází jako poražený. No, kdyby ten zápas pokračoval tak, jak se rozjel, tak by vítěze mohl být klidně i Brazilec Ramirez, protože zatím z toho finálového titulového zápasu měl víc. Skvělá práce rozhodčího oborníka, který nenechal zápas pokračovat, viděl, že Muradov jednoduše zápasit nebude a tak si podržel Brazilce na zádech. Smůla pro Muradova a velké vítězství pro Davida Ramireze. Fighters in the middle. Taneční vložka vítěze titulového zápasu interkontinentálním šampionem bude během chvíle uznán David Ramirez za svůj výkon v necelém kolu a půl proti Muradovovi. Tedy vítězí technickým KO zdáním soupeře a interkontinentálním šampionem organizace XFN se stává David Ramirez. Ramirez do tohoto zápasu nešel jako favorit, nakonec měl, ale i trochu štěstí se zranil soupeř. Tak. A zase vzpomeňme, jak začal tenhle titulový zápas. Obrovská smůla, ještě vysvětlení té situace z té strany. Dobrý večer, vám všem přeju hezký večer, ne jako já, dopadnete. Bohužel to v prvním kole nějak o mě trefil, nebo na zemi. Já nevím, ale už jsem nemohl zvedat tu levou ruku. A snad příští rok vrátím se. Stává se, no. Asi starnu. A chci poděkovat svým sponzorům, kamarádům, všem, kdo přišel mě fandit. Omluvám se, ale jsem taky člověk a bohužel dneska to nevyšlo. Díky.
Mamun Muradov a bohužel i tohle se stává, ta zlomená klíční kost mu nedovolala pokračovat dál. Potles pro Macha za to, že dělal, co mohl, bojoval a bohužel zranění je dnes vyřadilo, ale šampion je jenom jeden a tím je David Ramirez. Je tedy rozhodnuto i v tom závěrečném titulovém zápasu a interkontinentálním šampionem XFN je David Ramirez. Zprostředkovali jsme vám na stanici 213 všech 11 zápasů dnešního kala večera. Ještě závěrečné slovo Ondřeje Novotného. Děkujeme i všem, kteří nás sledovali u televizních obrazovek. Mé jméno je Ondřej Novotný, díky, že jste nás sledovali a někdy příště na XFN zase nashledanou. Hezký zbytek adventní neděle.